co bych vám řekl, vážení členové obecního zastupitelstva, vážení hosté, já vám děkuji za účast. Myslím si, že dnešní jednání bylo věcné, i když jsme nedospěli k závěru, možná který jsme původně očekávali, ale je normální asi a běžné, i taková situace může nastat, je lepší a jsem rád, že bylo poukázáno na chyby, nedostatky, které je potřeba napravit a skutečně schválíme dokument, který má všechny požadované náležitosti. Proto uděláme všechno, co bude v našich silách v následujícím krátkém období. Protože to bude zase jako zastupitelstvo obce, řádné zastupitelstvo obce 15, jinak jiný ani neexistuje než řádné a bude to číslo 15, na kterým se potom budeme scházet, tak přece jenom tady bych alespoň upozornil na příští zasedání zastupitelstva návrhovou komisi ve složení opět paní Zavěčičová, Míša Mikešková a Aleš Pospíšilík a ověřovatele zápisu pana Měrku a pana Dulavu, pokud byste s tím takto souhlasili. Tímto jednání zastupitelstva končím v 18.50 čas ukončení. Thank you.